Já vám musím hned to povedať. Musím vám to hned to povedať, nie ja. Potom to ideme na cheese drop naložit, potom to. Na sebe, tak se musím pochválit. Protože on si myslí, že tohle je se mnou je komedie, ne, se mnou to není. On jde zápasit s zápasníkem, nejde zápasit s klukem, s youtuberem ani s někým takovým. Nevypadá, já věru zle, zkrátka chlapec, jak má být. Jak jsem se dostal vlastně do College of Stars, to jsem tady vlastně důvod víceméně... Peňáze. Já už mě 35 let, já už nemířím, když jsem dostal nabídky z jiných organizací, tak já nemířím prostě už nikam vysoko jako kariérně. Což já se k vás dám, abys věděla, já všechno dokážu. Za půlem zatní jsem a v boji obstojím. Znám tančit i pracovat ryby i zvěř lovím rád. Jak mu jebe? První zápas mám s Ralokem, což je nějaký asi gatekeeper momentálně. Který vyhrál náhodně, takže první Žralok a potom uvidíme, jestli Cvrna, Marpo, Bobsap, já nevím, Lebaner, what the fuck, ale. Nezajímá mě prostě, já si chci užívat teďka ten moment. Dost jsem se stresoval, teďka se chci bavit. Takže když mám tady v nějaké retrospektivě popsat zápas s Rendisem, tak všichni říkají, že to byla náhoda. Říkají si samozřejmě můžou, co chtí. Já tvrdím, že v životě nic není náhoda. Rozhodně tam se hrál jako faktor štěstí, to určitě ano. Ale na druhou stránku musím hrát pokud to, že z té země jsem mu tam prostě dvakrát utek. Dokonce tam byl i jeden přehoz, to byla myslím Soenaga. Ktorú tam je väčšine. Väčšine, či? Helco doťukol 2 eurá. Helco, ďakujem za 2. Pozriem. Tak, prečo som vlastne vôbec tady? Z začátku som vyzýval Nikosa, to byla spíš taková sranda. Pak som vlastne ozval Jira, tak som to vzal už trochu vážnej. Venge, čau. Česko, možno večer chalani. Alexa. Možno. Já jsem Alex, možno. Když jsem hrál závodně lolko, to mě přestalo bavit. Závodně lolko? Aha. Můžu bavit s Clashem. Beťar. Že by chtěli e-sport zápas nějakých e-sport hráčů, ale samozřejmě do toho nikdo nešel, protože jako kdo by se e-sportu šel do Klece. Tak jsem na to kejvnul, protože mi přijde jako rovný soupeř. Ale potom mi začali volat kluci, třeba dva dny potom, co jsem podepsal smlouvu. Hele, kámo, ty prej budeš s Bayerem, on tady všude říká, že okolo, že tě hrozně roztříská, kámo, že hrozně dostaneš, to je prostě, víš co. Říkal, co, jaký zápas, protože jsem to nemohl říkat samozřejmě. A, ale prostě tři lidi mi volali, že budu mít zápas s Bayerem, všem jsem musel samozřejmě lhát, protože to mám ve smlouvě. A Dan ovšem, všem říkal, že mě doseká. A potom na tiskovce mi říká, že jsem rovnocenný soupeř, že to bude dobrý zápas, že to bude skvělý, čestný zápas dvou bojovníků, bojovnický. Potom, co mě všude pomlouval a říkal, že mě roztříská, takže to mě mrzí, bohužel to nebude férový, prostě ho rozsekám. Než byla tiskovka, tak jsem si o Alexovi myslel, že to je v pohodě týpek, nic jsem proti němu neměl. Nikdo nepoznám vůbec. Se nezačal navážet do mýho sportu. Ale je tam nějaký loukár. Ohovně. To dělá málo lidí, že to je neefektivní. Judo je dobrý, předtím jsem to přehnal trošku na tiskovce, ale říct, že judo je hrozně dobrý, že to je základ MMA, je to mega důležitý aspekt, to prostě není pravda. Kecáš, chceš se mnou vyhrát mental battle, aby si vole vypadal, že jsi dobrý, kurz říká všechno sám, je to tak prostě. Lebro, děkuji za vysvětlení. Trénink naprosto miluju. Začala jsem docházet do Spable Gymu, myslím, že koncem října, takže příprava celkem krátká, ale myslím, že dost intenzivní. Docházím sem každý den. Je to moje vášeň. Kdo? Co robí ona? Mě to nebavilo. OnlyFans? Tak jako, ale víc se zmá jak já. Protože mám jako silný ruce, takže jsem si říkala a silný nohy, že to by mi jako co robí táto chalani? OnlyFans? Nie, táto, nevím, ale jen ta předtím. Vzniklo vlastně tak, že ona se domnívala toho, že jsem přebrala přítele. Je pravda to, že jsem chodila se stejným přítelem, ale nikdy jsem jí přítele vlastně nepřebrala. Další to, že jsme byli kamarádky, jako nikdy já, no? Kamarádky nebyly. Viděl jsem ten to. Ten spor už je jako asi... A to je větší od mě, ty blázen. To jenom dobrá příležitost si to vyříkat. Pro mě to v tu dobu bylo strašný, byla jsem mladá, byla to moje první láska. A ano, I'm stop, souhlasím. Nechci jako říct, že to nastartovalo moje psychické problémy, ale i tím,
jsem začala mít trust issues a celkově začala jsem moje psychika horšit. A potom najednou nastoupila ke mně do školy, ke mně do třídy, s tím klukem, který propadl k nám do třídy, naštěstí je vyhodili. Tak čau lidi, tady Baba Jaga, moje speciální příprava na českého Usain Bolta začala a budu ready jako nikdy, budu sprinter. Chlap versus žena, to není fér. Ještě jeden! Ještě jeden, dávej! Neboj se toho, jsem pořádně. Mám to do hlavy hodit. Tvoj mrtko! Jeden z těch se všech, který mám nejvíc rád, je vlastně Křižan, který drží titul v 8-4. A on sám mi napsal, že hele, že prostě nikdy by do tohohle zápasu nešel, což mega chápu. Je to přece jenom komik, není to fighter, není to člověk, co si hraje na fightera, neprezentuje se jako fighter. Samozřejmě nesmím zapomenout na Groznára, který drží můj titul, nesmím zapomenout na Bendu, který chce titul, takže tyhle kluci mají bohužel smůlu. No. Je to neuvěřitelný člověk, teda člověk, to je silný slovo. Je to neuvěřitelný tvor. Ano, ještě do nedávna, v minulém století se uznávaly terminologie pod člověk, tedy untermensch, a nad člověk, tedy obermensch. Tak já jsem nad člověk. Taky nemenuji se Hitler, protože by se mi to líbilo. Víš, jo? No jasně. Víte ty modrý oči, ty blondětý vlasy, jo? To je pravda. Blondětý vlasy, a jak je, že? Mě je to velká příležitost. Co si budem? Pár opravdových zápasníků to rádo nemá, protože má rádo opravdový bitvy mezi opravdovými zápasníky. Za tričko? Čierne bráško, obyčajné čierne. Je to pravda prostě. Znám ty kluky, kdy udělal loukou, nikdy další. Na budoucí rok rozrazovačky opět. Někdo udělá videa, je to obrovská příležitost. Zase za rok. Nehrál na loukou vůbec, kámo. Jsou vyliečený. Tak nejvíc mě na MMA baví asi grappling. To je taková součást mě už. Už jenom protože jsem dělal to 10 let judo, to je hodně kontaktní, že jo. A jakmile dojde jakoby na kontakt, tak si myslím, že v tom budu určitě mít navrch. Co se týče pravidel MMA hoši, tak vám potřebuji říct jednu věc. Dan Bayer si vybrečil, že má špatný kolínko a že to bude bez nohou, tudíž bez kopu a bez kolen, který se můžou do středu těla v amatérských pravidlech. Takže kvůli tomu, že Bayer Dan nechce, tak nebudeme kopat. Třeba kopat. A je lachtě dávat jak kolena. Až bude dávat takedown, nedá se nic dělat. Potom vlastně po tiskovce tam za náma přišli, nebo respektive si mě tam vzali bokem. Zašli se mě tam ptát, prostě jeli na mě nějaký hovna. Brácha tam přišel, chtěl se mě zastát. Jeden týpek od něho napálil mýho bráchu, ten měl 5 stehů. Takže prostě tím akorát dokázali, že to jsou prostě kolínko, kluci, který nedokážou předkladnou hlavu. To náročný. Když jsi potom to viděl. Ale jedeme dál. Všichni, co byli v Dubaji, tak kopírujeme mínu. Pak jsem se údajně převlíkla za Harley Quinn. Kdo byl někdy na Halloweenu, tak ví, že Harley Quinn je jedna z nejoblíbenějších postav, takže to má v podstatě taky úplně každý. A jestli mi teda někdo řekne, v čem jiným ji kopíruju, tak mi to může napsat, protože mi všichni říkají jenom ve všem, ale nikdo mi neudá ten důvod. Já si myslím, že tenhle spor mezi tím, že mi je šokolá kluka, už je dávno vyřešený. Teď už spíš jenom jdu dělat osvětu. Snad se probere, snad nějaká moje rána udělací? A už tady jsem pápíča. No, ono je to hrozně těžký určit. Odnesu si zlatý pohár, doufejme. Když ne, tak si koupím barvu a natřu ho. Ale samozřejmě chci, aby to dopadlo nějakým způsobem dobře pro mě. A jak to se nechce. Je rozjebané stěhnovala. Nějakou taktiku mám, ale neprozradím, když by se na to mohla připravit. Po zápase, až ji porazím, tak mi určitě podá ruku, i já jí podám ruku. Doufám, že odvedeme hezký zápas a myslím, že ten sport bude jako ukončený. Kdo z nich vyhrá, podle mě, vůbec netuším chalani. Nebo za mě jednou, netuším, nech vyhrá ta lepšia.
takovou podporu jsem nečekala. Jako mohlo mi to dojít, protože dojma rád. Ale dělám to nejen pro ty lidi, ale pro svoji kamarádku Adelku, který ho právě vzala Terýska, toho pejska, co se všechno řešilo. A dělám to vlastně pro všechny fans a pro to, aby se snad probrala. Dávid, čau. Byl jsem se na váhovce 70 kg. Tento si pejsto. A jakmile jsme to podepsali, týden na to Dan Bayer volal speakerovi. Dobrý den, prosím, nemůžeme to dát na 72 kilo, ten weight cut je úplně šílený, to je prostě úplně, nemůžete zeptat Alexi, jestli nemůžeme na 72 kilo. Já jsem samozřejmě řekl, že ne, protože už všechny pravidla jsou v jeho favor. Je těžší zápasník, přes noc nabere 5 kilo, budu o 5 kilo lehčí, já vážím normálně 70. Nemáme kopy, který nikdy on nedělal, který já dělám 2 roky, nemáme kolena, který já dělám, který on dělá. Je těžší, dělá díl bojový sporty než já. Bez komentáře. Kdyby to bývávalo, vyšlo z Nikosan ten zápas, tak si myslím, že by Kelly určitě přišla supportnout tenhle gala večer, ale jakož to nevyšlo, tak těžko říct, jestli se tam ukáže nebo ne. A Dané, zkaz pro tebe, já jsem na lidi rád hodnej. Já se rád k lidem chovám tak, jak se oni chovají ke mně, nebo jaký jsou celkově charakterově a tak. Nemám rád. Jaký máš názor na toho Bayera, chláně, já nepoznám nikoho. Nikdy vám nepovím názor na člověka, kterého poznám. Ale kterého nepoznám, sorry, nikdy. Kdo mě všude říká, jak mě rozkopeš, jak prostě to bude konec mě, jak prostě mě okamžitě vypíš. Jak můžeš rozprávat o člověku, kterého nepoznáš? Bohužel z toho to nedá říct o tobě, takže si do toho nepoznáš. Average. Makejte uši. Čus! I přes to, co jste udělali v backstage po tiskovce, i přes to, jak se zachoval, i přes to, že jsi mě nadával do sportu, tak já do toho zápasu Mike, ahoj. Jdu s úctou, s respektem, podám si s tebou po zápase ruku a ať vyhraje ten lepší. Na první pohled mi jako přijde, jako chalat s vlasmi, s ušami, s ušami a v dresse nějakom. Tak mi přijde na první pohled. No tak jsem se nasrala s prominutím, trochu jsem tu reakci asi přehnala, protože jsem řekla ve videu, že jestli chce, tak se to můžeme rozdat někde jinde, mimo Clash, bez kamer. Já jsem teda myslela třeba někde v gymu. Bylo to od všech pochopený jako street fight, ale dobře. Před ona mě začala vyzývat na Instagramu a takhle. A to je opálen jak já. Dávat prostě úplně tak jistý jsme, bleďoch. Peťáků a tohle to. A že tak pojď si to dát jinde, pojď si to dát prostě to. A pochopila jsem to jako, že chci dát street fight, protože její přítel mi napsal, že přijede do anime s Ladou a že si to vyříkáme. 27.1. se vidíme v kleci, tak doufám, že dorazíš a že se na něco nevymluvíš. Já se těším na to, jak ti zbyl, no a vidíme se tam, tak doraž. Za dva týdny, to je. Laduško, držím ti palce, doufám, že ti moje rány proberou a začneš se konečně normálně chovat na internetu. A děkuju moc všem fanouškům, děkuju celé své rodině, děkuju mamce, děkuju sekře, děkuju. Dobrý, a chod už. 24. Dave, děkuji za členstvo. Dave starší, vítaj v suché rodině. Dave, děkuji. Tak a tohle je můj trénink Patrika, homosexuála, nebo AMATER 46, doťukol euro druhé, prosím na to, pozri si toto video. Amatérko, děkuji za dvě. Pozrím se, čo to je. Takhle ne, jo. John Wick, děkuji za 400 hův, nevtuším, čo to je. Pojďme na dvě kluzy. Já moc mít rád sladká vůňová kundíčka. Kámo, jeho rodiče jsou na 100% súrodenci. Choď do piče, to mi nehovor. Sladká vůňová kundíčka. Neverím tomu. Askar. To mi nevrátí, že nie, že to je inak. Pičo. Normálně cítím se sebe mořskou sůl, to není standardní pot, to je žraločí pot, mořská sůl, přímo z Tichého oceánu, z Mariánského příkopu. Počkej, babu, jako, počkej, jsi taky slaný, jak slaneček, jdeš do konzervy. A on je zápasit s klukem, co prostě tady tím, že jsem si živo šel zlat. Jady, co robíš v Maďarsku? A byl jsem se více méně jak zvědma z UFC, zvědma z Bellatoru, a z různých organizací Cage Rage. Erik Cikatko doťukal 400 forintov. Ahoj, jako, dáme jako odvetu na Gizdrope s pozdravom John Wick. Erik, ďakujem za 400 hůf, myslím, že to je možné brát. Jsem četl, že psal někomu, že přes zem vede na mě cesta, ale to je prostě nesmysl, protože ve všech těchto ohledech já jsem tisíckrát lepší, zkušenější a prostě on nemůže spolíhat tím, že to skončí jednou ráno, tak jak to skončilo náhodně s Randysem. To byla úplně blbost. Tak teď ukážeš tu vítěznou techniku. OK. Biker, ahoj.
chytím, tak tě s ním. Můj soupeř teďka v poslední době vzdal pár zápasů tím, že je odklepal, když měl ty zápasy téměř vyhraný, téměř jistý. Toho se tady neobávám, protože si myslím, že mě extrémně podceňuje, že mě považuje za snadný cíl, za snadnou kořist, protože jsem amatér, showman, komik, podnikatel, nejsem zápasník. Myslím si, že to se tady nestane. Čau, Paťo, já tě chci pozdravit, doufám, že trénuješ. To jediné mě jako leží v hlavě, že moc netrénuje, že se spíš zajímáš o své swinger sračky. A mám tě pozdravit s Příbrami, kluci se prý na tebe těší, až vyjdou z tábora, že prý si hodně žaloval, že jsi byl zlej kluk. Tak doufám, že se těšíš taky. A jinak, chaskar, Paťo. Václave, uvědom si jednu věc. V tuto zápase já nemám co ztratit. Maximálně život, jak ty říkáš, že mě zabiješ. Jsem tady outsider, jsem tady odpadlík největší nula, největší chcanka. Ty jsi tady profík, prostě největší borec, samuraj, mistr všeho možného, černý pásek, sajpí a všechno možný. Jediné, co ti přeju, je, aby si našel vnitřní klid, aby si našel mír a rozvahu, protože zatím si mě moc nepřesvědčil. A co ti chci zkázat na závěr? Kdybys nebyl hlupákem, nestal by se s medvědem. Ty kokot, to je psychiatria. Tam like. Čo k tomu dodať, kluci? Pikulášek, no, pikulášek.